Čusto lidi, zdravím u dalšího videa. Dneska tady je můj první vlog a dneska tady jsem ve Fine Parku a teďka tady jsem v jídelníčku. A dneska teďka ještě půjdem do Dino, nevím, jak to se jmenuje, Dino, nevím, něco. Prostě tam, kde budou dinosauři, takže tam půjdem. Takže zatím to stopnu, než tam půjdem, a až tam půjdem, já vám to budu natáčet, takže možná, ale ještě vám ukážu mapu. Ale já se těším hrozně moc na Dinoland, nebo no, Dinoland to je. A tady je mapa. Nevím, jestli to vidíte, ale vidíte to trošku, no. Teďka já potřebuji jenom zjistit lidi, jak ono se to jmenuje. My jsme byli úplně všude. A teďka půjdem do toho Dinoland, takže Dino Prales se to jmenuje. A jako to já se na to těším. A tady takhle se začíná a pak tady takhle zvocuj se jde. A to tady takhle celý projdeš třeba dokola párkrát tady to, kolikrát chceš. Tak tady je hmyzákov a to jedeš vlakem. Takže já bych se to odzkoušel, vlakem jet. A já to, ale máme na to tady celý den, takže teďka je hodin, nevím, tak škoukneme se. Je 11:38 a v 18:00 jedeme domů, takže i vlakem vám to natočím všechno. A jako tady ve Fine Parku, to je jakže fakt pecka. Já vám tady ukážu jenom, jak ten Dino Prales takže vypadá zatím. Wow, já se těším, lidi. Takže až tam půjdem, tak já vám to natočím a čus.